No tak třeba pak budeme revitalizovat obecně, celé to zbůráme a dáme si dotace nové, samozřejmě. Já to už Monike to zařídí a Šilerka, takže já jsem v pohodě. Já si žiju svůj život, jako, a nikdo nebude mluvit o mých dětech. Jedu na Krym, tam vyvíjen, už má letenka, takže já se přidám, mám nějaké TikToky, udělám pro vás, pro lidi, moje voliče a občany, jako, kteří věří v demokracii a pravou svobodu. Andrej, ty jsi skutečný zabiják. Jako. No, samozřejmě já jsem zmačknul tam ten kokot, poslal Monika ty náboj, to samozřejmě už jsem ho zmačknul. Neznámé příčiny smrti, to samozřejmě my víme všetci, že ano, no, jako, se nikdo nebude srát do mé ženy, jako.